Takže, ahoj všichni, já si tam u dalšího videa s Open Rails. Dneska tam máme takový vánoční speciál. Přesunuli jsme se do roku 2010 a pojedeme s rychlíkem číslo 635 z Olbramovic do Tábora. Nacházíme se teďka už tam v Olbramovicích. Odjezd máme 10 hodin a 13 minut. Tím pádem odbrzdíme. Tak a jedem. Nějak to tam nasypem, ať nějak jedem. Samozřejmě tady taková menší nostalgie, protože to je samozřejmě už to dvoukolená trať v Olbramovicích teďka do Votic. Ale tady, jak můžete vidět, je to ještě jakoby jednokolejka, takže je to takový zavzpomínání na staré časy. A ještě to vánoční speciál, Vánoce jsou za pár dní, tak tímto bych vám chtěl popřát, ať se pořádně užijete, hlavně v klídku. Teďka je taková blbá doba zrovna, no ale... Nějak si toho musí přežít tady ta doba, no. Tak si je nějak klidu užijte, hlavně jak nejste nemocný. Aby to bylo v pohodě. Tak máme teďka zapnout i živáka. Podle mě je to úplně superová kabina, je. No. Samozřejmě jsem zapomněl na přední sběrač, no nic. Každopádně tady pak bude stovečka, takže to pořádně rozjedem. Uvidíme, jak přejdeme do tábora, jestli budeme mít nějaký násob nebo zpoždění. Jeden podle kdo bude teda to do roku 2010, takže teď s tou pomalu už se takhle počítá. Malinko to stáhneme, protože už tam máme stovku. Ale přitom na takovýhle jednokolejné trati, to znamená, že je stovka. A pak když se podíváte mezi Prahu a Benešov, tak jako tam ta stovka zase tak tolikrát není, no. Dobrý, jsou tam nějaké úseky, kde sice je vyšší rychlost, ale pak tam jsou taky úseky, kde je ta rychlost docela pomalá, no. Takže je to takový zrovna ne úplně ideální. Tak, tam máme volno. Já mám jako ty můžu jenom 105, tak to zase ne. Ale to je pak rovnou přejezd pro 80, tak to malinko škrábneme. Je to brzdí úplně supravě, takže tady nějak není moc co hrotit. Tak mám nějaký 82, tak je to stoupá, tak ono to určitě spadne. Pozdravíme vypravčího a malinko tam ještě přidáme. Je samozřejmě skupinový odjezd, takže by nás měl vypravovat, ale dejme tomu. To je dokonce 85, tak to pak jo. Je to zase taková zajímavá projíždka tady po té staré trati. Vůbec to není špatný. No zase 85, tak pojedeme malinko rychleji, tak dobrý ještě jo, ale... Zase to musím nějak vyzlídat, asi spíš koukám tou krajinou. Protože vím, jak to tady vypadá v reálu. A teď ten pohled je pro mě takový pěkný, no. Ještě jak je to tady všude zasněžený, je to moc pěkný. V reálu teďka tady jsou tunely, tady jste 160, ale... Zase to je takovýhle pěkný, krásná, prostě taková jednokolejná trať. Tady ten úsek už asi poznáváte. Tady těma skálama. Teďka jako tady už je teďka jednokolejná trať i v reálu, jo? Takže tady teďka už to vážně takhle vypadá na tu mechanickou převěz teda. Tady na té rovnice zatím žádná převěz ještě není. To je vlastně nějaký automatický hradu teda. No, to zjistíme brzo. Každopádně, že tam bylo volno, to je důležitý. Jo, takže automatický hradlo.
Tam má pískáček. On to volné z druhé strany je takový neobvyklý zrovna. Má, až se to malinko škrábne, ať jedem opravdu tou stovkou. Když mám ty 2 km, to je tak nějak jako zanedbatelný, no a ať se neřekne, tak pojedeme tak, jak bychom měli. Blížíme se do stanice Hřmančky, kterou samozřejmě taky projíždíme. Ten by měl být 60, jo. To je tady pořád těch 60. Tam je takový docela ostrý oblouk, tak hlavně proto. Hřmančky jsou teďka takový ještě zajímavý, protože tady opravdu jsou ještě mechaniky na druhém zlaví. A i závody jsou mechanický, takže tady to je malinko jako ještě reálnější. No, my si to malinko škrábneme. Tak. Tady je teda dokonce už světelný návěstidlo. Tady ty mechaniky, které jsme teďka projeli, ty závody, ty opravdu teďka i jsou teď v té době. I když už bohužel ne na moc dlouho, protože za chvilku taky to půjde všechno pryč. Protože samozřejmě ta trať, která ten koridor, který bez těch Botic do Sudoměřic, už je v plném proudu, jakoby ta stavba je v plném proudu, takže teďka je jenom otázkou času, kdy bude hotový a kdy se bude jezdit po tom novém koridoru. No, to uvidíme. Proklus, jo. To stáhneme a hodíme tam ten ikon znova. Tak a v dnešní době tady ty mechaniky ještě opravdu jsou, tady je stavidlo teďka, tady takhle na té straně. To jsme ho projeli. Tady opravdu ty mechaniky dneska jsou. Ještě zatím. Uvidíme, jak dlouho tady budou. Už samozřejmě asi do konce té tratě. Nemá cenu je sundovat, to je to docela zbytečný. Je to 90, pokud se napletu, jo. Pak říkáme na 90. To je docela rychlý, když se tak vezmete. Na takovýhle jednokolejný trati je 90. To je docela dobrý. Na to, jak je to ta stará trať. Tak a za chvilku nás tu destinace je Šetice. Spíš taková menší stanička, dvoukolejná, ale tak pořád je to pěkný. Z proklus, jo. To už nějak často také sní, přece jenom. Opravdu teďka absolutně nevím, kolik je přes Ješitice. Teďka jako nad tím tak přemýšlím. Tam 90 asi nebude, tam úplně tam může být. 80, 70. To se asi brzo dozvíme. Takže by tam vlastně bylo 90, to je to nějaký divný. Než ve stanici je stahovačka, tak budeme připravený, protože asi bude podmíněná. Vím teda, jak to bylo v té době, jestli všechno bylo podmíněné, nebo jak to bylo. Ale dejme tomu, že možná i jo. 80, no. Já jsem si říkal, že to někde 90 není. A tak, 80 už jeden, tak je to v pohodě. Tak stáhneme. Je podmíněná. Teprve možná i opakovač. Jo, je tady. A bude zdroje taky volno, tak fajn.
To se můžeme zpátky nahodit. Tak a můžeme dokončit zase nějaký výklad, jenom těch 80. Stanční budova tady není, jo. Asi ne. A rovnou to krásně vyjde, že mám pak rovnou 90. Takže v pohodě. To je dobrý, že ta verze je docela dobře slyšet, když vám to je houká, takže na tom SU tady na té kabině, takže to je fajn. Já teda v Orku většinou jezdím bez té VZT, protože to přijde takový v té blbě slyšet, někde to nehouká, je to takový, ale tak tady zrovna to funguje dobře. Tady ta byla před zastávkou. A to nás nějak tak nějak moc úplně trápit nemusí. Přece jenom projíždíme, takže... Takže to nějak řešit nemusíme. Tak, projíždíme červený újezd u Votic. Tady je 85, tak to malinko škrábne, ale... Tak. A je to. Už tam hodíme pár malinko toho výkonu, pár výkonu asi úplně ne. A už se nám blíží stanice Střezimíř. Tak, před 200 máme volno. Stejně co pobíhá v trati. Tam myslím, že bude nějakých 70 přes tu stanici, takže tak no uvidíme. Přece jenom se to taky úplně nejlíp nepamatuju, takže bych na to radši nespolíhal, ale tak to se nějak snad dozvíme. A navíc tady je ta brzda vážně úplně suprová, takže ty za to vezmete a stojíte pomalu, jo, takže... Takže úplně pohodu. To nemusíme nějak moc hrotit. Ono tady žádná předvěst nebyla. Nějaký předvěstník té rychlosti. Já to stáhnu. Ono něco je, tak se to malinko škrábneme. Asi těch 70 tam bude, no. Jo. 70. A projíždíme Střezimíř. Teďka tady ty stavidla už jsou takový vybydlený. Myslím, že na druhé straně, no, těžko říct, jestli tam je nebo ne. Ona tam je už takový hodně rozbořený, ale možná tam ještě bude. Takže tady to má okna. To už tam není ani sklo, že tam jsou nějaký desky dřevěný. Ty jsou je taky takový pěkný, s těma skálama. Tady s tím mostem ještě. To už tu za chvilinku nebude, ne? Je to klesá. Tak, prodali jsme stanici Střezmíř. Teďka následuje zastávka Mezno, která už teda, už tam nemá teďka staniční budov vůbec, protože to bylo dřív taky automatický hradlo. Takže tu staniční budovu už sundali. Je tam jen takový provizorní peron, takže to takový už to není takový, jak to bývalo. Tady je opravdu 70. Jo.
level 85, takže se zase chvilku rozjedem. A to je ta převěz už na automatický hradlo meznou. Mimochodem nevím, jestli to toho někteří všimli, ale máme motořady 363, no 69, takže tady stejně můžeme maximálně 120, a tak no, to je to samozřejmě 120 nikde asi není, ale tak jen tak pro zajímavost. To je 75 dokonce, jo. Tak to malinko škrábneme. Tak a projíždíme mezno. Tak pak je to 85 a myslím, že tady tím obloukem pak bude i 90. Možná ještě kousek tam dál, ale to ještě uvidíme, nebudu zase předbíhat. Když ono jde se jedem 85 nebo 90, jo. Tak 85 a 90, jak to už je rozdíl. A ono o těch 5 km to zase tak jako úplně znatelný není. A tak o těch 10 km pak už jo, to je zase jako... Zase jako už jo. Tam už to je docela klesá. Takže se nějaký rychlostní, tak kolik tam bude. Jenom 90, tak to jo. Projíždíme se do Měřice u Tábora. Jistota jsou Sudoměřice. V dnešní době teda jo. V dnešní době to je hlavně zastávka. Tak se podíváme, co to je. Jo, Sudoměřice u Tábora. Tak v dnešní době tady to je zastávka. A teď začíná zase ten dvoukolejný koridor, který vede pak až v podstatě do Ševětína. Když samozřejmě teďka, ono ještě ta jednokolejná trať je pak, že jo, mezi Planou, nebo co tam je za odbočku, tam je nějaká odbočka mezi Planou, dejme tomu mezi Planou a Soběslaví, tak to je takový malinký kůsek, tam je jenom jedna stanice mezi tím. A samozřejmě už se to taky modernizuje, kdybyste teďka vozili ze Soběslavy nebo z Plany, si to nejde nevšimnout, jak už to tam staví. Uvidíme ještě jednou, kdy to bude dokončený, já to nějak nesleduju. Ono se to dřevy pořád mění. Ale už se to taky docela krátí.
ta brama má přijet v 10:50. Tak uvidíme, jak to vyjde. Tady bude tam nějaký omezení, předpokládám. Na 85, to ještě ne. Jestli jenom tady ta trať už je taky docela dost dlouho minulostí, takže tady si to vážně nepamatuju, ty rychlosti jak tak nějak jdou. Tak to máme za 90. Asi přidávat ani nebudem. On jak to klesá, tak to necháme rozjet. Když se to rozjede, tak se to rozjede. A když ne, tak hold ne. To je 12 promile dolů, tak tady kdyby se to nerozjelo, tak bych se teda jako divil. To je dokonce stovka. Tak projíždíme Chotoviny. Dneska úplně naprosto jiná stanice. Jako možná tak nějak něco tady, ta fabrika je tady teďka, jo. Jako dalo bys to tady poznat, je ten oblouky tady takhle taky. Ale vypadá to naprosto jinak, hlavně to hlaví. Tam od toho, tak to je vlastně ta stahovačka. Stáhnem. To zlaví tam na Benešově vážně teďka úplně naprosto jiný. Tak zase po dlouhé době tam máme stovečku. To už bylo docela těsný. Přece jenom ještě někoho ztratit takhle před táborem, nebylo by to úplně ideální. Ještě přidáme. Teďka vlastně ještě přečistím si tábor, takže uvidíme na vjezd do tábora, to bude taky pro mě strašně nezvyklý. Na to jsem tam zvědavý jako i já, jak to bude vypadat. A nevím tady jako, jak je to možné, aby mít pořádně velký náskok. Máme v táboře 10:56 dokonce odjezd. Tam je doba i 6 minut pobytu. Což je taky docela dost. Ještě když tam přijdem s takovým náskokem, tak jsem zvědavý. Když ono ještě před pár lety, tady taky bude strašně takový volný jízdní doby. Jak ty byla pořád nějaké omezení nebo něco takového, tak ty je prostě nechali v volné jízdní doby, takže do tábora bylo taky možné přijet s náskokem nějakých kolika 10 minut. Tady tam byly ty sila, že a jo. Tady teďka taky jsou samozřejmě.
tady jenom 80. To docela mění situaci. No. 80 jsme na nějakých 65. Teda není úplně ideální. Tak, to je pak je trať od Balkového typu, pokud se nepletu. Takže jo. Tady se vlastně může dojet až do Písku, ty po té trati bych řekl. Nevím teda, kam teďka jezdí ty osobáky, jestli jezdí až do Písku z Tábora, ale fakt, abych vám nekecal. Takže nevím. A po dlouhé době dneska tak něco jiného než jenom molno. Čekávej 60. Tohle z toho vypadá, že je tamhle za kus. Začneme prostě, tam jsou ještě nějaký rychlostníky. A přijíždíme do Tábora. Máme taky něco kolem těch 10 minut toho náskoku, no. Za 11 minut bychom měli přijíždět, tam bylo za 10:45 sekund, za 10:45 sekund, tak nějak. Tak tady to je teda jako mazec. Vsypaný perony v Táboře, to je teda... To je jako jo, no. Teď to malinko popotáhne, přeci jenom pro běžiště máme docela dlouho, já ani nevím, kolik máme teda vozů. Tak to určitě už musí být tam, musíme být celý už. Tak. Stojíme teda v Táboře. Jak to vyšlo vzadu, se ještě musím podívat. Máme tam ještě rezervy. Vepředu co, ten první vůz. A první dveře jsou mimo tu střechu, no to nevadí. Tak já se takovýmhle pohledem s vámi teďka v Táboře rozloučím. Děkuji moc za sledování tady toho videa a nějakého dalšího povánočního videa zase. Ahoj!